Dámy a pánové, vážení hosté a hlavně vážené maminky a vážené děti, přeju vám hezký den! Hřiště pro hořovické sviště se stalo skutečností, že to je takový sen, na který si můžete sáhnout. A je to díky Sdružení Hořovické maminky. Svojí šéfovou Luckou pro vás připravili bezvadný, bohatý program, jenom namátkou. Taneční skupina Dance for Fun, loutkové představení divadelka Vysmáto, kouzelnické představení Radima Šocha, vystoupení dětí z kroužku dětské zumby Terezy Jordákové. Dále zpívané divadlo soukromé umělecké školy paní doktorky Lidlinské Karkulka a vystoupení Nikoly Hořovické maminky objednali také krásné počasí. Víte, já si tak zhruba představuju, jak to asi probíhalo, že hořovické maminky přišly někam na nějaký úřad a chtěli třeba evropské dotace a říkali hřiště. A oni řekli příště. A že to nebylo vůbec jednoduché. A tak si prostě hořovické maminky řekly, že si postaví hřiště sami a seženou na něj prostředky. Bylo to také díky podpoře nadace Dřevo pro život, konkrétně ředitele této nadace, pana Stanislava Poláka. První akce toho týmu vlastně byla 25. května v roce 2013, kdy se vydělalo prvních 3444 korun. A potom už ty penízky na transparentním účtu začaly růst, ale byla to opravdu perná práce. I vy můžete pomoci a přispět na toto nádherné hřiště. Můžete si zakoupit krásná trička, která si můžete dotvořit. I vstupným jste přispěli na tohle pěkné hřiště a všechny stánky tady, které jsou tak nějakým způsobem pomáhají Sdružení Hořovické maminky. Pana Ondřeje Vaculíka. Prosím, pane starosto. Dobrý den, vážení přátelé. Já jsem se sice o to zasloužil jen velmi málo, protože jak už tady pan moderátor řekl, je to záležitost zejména hořovických maminek a dalších sponzorů výrazných, kteří s tímto pomohli. Mezi takové asi hlavní patří Saint-Gobain Securit, který vůbec pomáhá městu. A jsou to pochopitelně i další, dokonce občané, kteří dali nemalé částky, ti jsou pak tam vyvěšeni na takové informační ceduly. A já jenom chci říci, že já z toho mám obzvláštní radost protože vždycky říkám, obec, město se skládá z toho, co lidé do ní vloží, nikoli co z ní vezmou. Takže tady je vloženo velmi mnoho, je to velice krásné, je to z dřeva, je to přírodní a já mám doma takového v trvalé zápůjčce takového mladého muže, který dneska pokýval hlavou a říkal: já se jenom bojím, aby to nepodléhalo vandalismu. Já vtipně jsem mu odvětil, pokud to ty nebudeš ničit, tak to tomu vandalismu podléhat nebude. On se smutně zasmál, vzal to jako blbý vtip, ale doufejme, že to tak bude. Že se s tím nic dítí nebude. Tak. A ještě jenom vzpomenu, když jsem byl malý, tak ve Stromovce v Praze byla jediná atrakce a to byl Sputnik, to byla betonová koule, do ní se lezlo takovým potrubím, byly tam 2 okénka, tam se dítě mohlo podívat ven a z toho vedla taková skluzavka, zase betonová. Ta byla okamžitě prodřená a teď ty maminky řekly těm dětem, no vylez si do té koule a sklouzni se dolů. Nevšimli si, jak vypadá ta skluzavka. A jakmile dítě sklouzlo dolů, tak si rozedřelo kalhoty a všechno možné a okamžitě od té samé maminky dostalo vynadáno. To byla velmi zvláštní atrakce. Takže tohle vůbec, co my tady máme, je naprosto jiného druhu. Je to velice krásné, nic takového se tady nemůže dít. A já vám přeju, abyste to užívali, aby se tomu našemu hřišti, tomu vašemu hřišti nic nestalo. Město ho přebírá do péče a budeme se snažit, aby v tomto stavu zůstalo zachované. Tak vám děkuji a dobře se bavte. Ve Stromovce by vám mohli závidět, když vidíte, jak tam pustne šlechtová restaurace a jak je tady krásně, tak si myslím, že mohu jen tiše závidět. Já vás poprosím, abyste
jenom zůstal s námi na pódiu, protože já teď k mikrofonu pozvu jednatelku společnosti Saint-Gobain Security, paní inženýrku Martinu Hasmanovou. Hezký den, paní inženýrko. Dobrý den vám všem. Dobrý den vám všem ještě jednou. Děkuji za úvod. Já mám velikou radost, že v tomto regionu fungujete a fungujete už dlouho. Zejména jako motoristický novinář, z toho mám radost. Vy máte výročí vlastně. Ano, my letos slavíme 20leté výročí od vzniku naší firmy a když mě paní Menclová oslovila s tímhle smysluplným projektem, velmi ráda jsem řekla ano, přispějeme. Já považuji náš příspěvek za takový narozeninový dárek vám všem, který si doufám ještě dlouho spolu všichni užijeme. Ředitele nadace Dřevo pro život, pana Stanislava Poláka. Stando, i tobě přeju hezký den. Já to ještě trošku, abychom se slyšeli. Dobré odpoledne. Já mám tady takovou zvláštní roli totiž, protože já si můžu dovolit hodnotit, protože ta celá akce vznikla 30. ledna 2013, když Lucka přišla za mnou do kanceláře a řešili jsme, jak udělat dětské hřiště pro vás, pro Hořovické. A protože se tady bude mluvit o tom, kolik partnerů, kolik přátel pomohlo tomuto krásnému hřišti, já si dovolím, protože jsem byl u úvodu celého a taky jsem tady, mám tu čest hovořit na konci, řeknu, že všichni partneři byli významní a určitě jsou správní a pojmenovaní. Ale já si dovolím tady říct, že z mého pohledu jeden člověk z Hořovic od vás je ten nejvýznamnější pro to, aby tady to hřiště mohlo být. A dovolte mi, abych ze svého místa osobně poděkoval předsedkyni Hořovických maminek Lucce Menclové, protože bez ní, ať si říkáme, co chceme, bez ní by tady to hřiště nebylo. Takže Lucko, osobně ti děkuji a blahopřeji, protože to je úžasná věc, co dokázali. Takže Lucka Menclová vám dneska udělala krásnou radost společně se svými partnery a se svýma kolegama a kolegyněmi dnešní den. Takže hezké odpoledne, mějte se krásně. Hezký den všem. Lucko, vy jste taková rázná, vy jste úplně teď tak lehce nervózní před těmi lidmi. Tak kdo mě zná, ví, že já se moc nerada profiluju a ukazuju, já radši něco udělám a to slouží všem. Lucko, vy jste tady postavili hřiště pro sviště. Víte, jak dělá svišť? Takhle nějak. Udějte sviště. Já mám tak sucho v ústech, že ho neudělám. Víte, zkuste si udělat sviště. Já nevím, možná dělá jinak, ale já si myslím, že bychom si mohli zavízat. Lucko, jaký je to pocit, když vidíte ten výsledek vaší práce a práce celého týmu? Tak já bych hlavně chtěla poděkovat všem partnerům, kteří v tenhle úžasný projekt věřili, všem lidem v týmu, kteří mě podporovali a říkám, mnohdy to nebylo jednoduchý. A hlavně vám všem, co jste přispěli, jak finančně, tak třeba rukou k dílu, když jsme hřiště stavěli a dostavovali a dělali další úžasné věci. Vám patří ten dík. Já jsem možná jenom ten ksicht a vy jste ty ruce a všechno ostatní. No je mi nádherně, vidím děti, jak se vozí houpou a věřím, že uvidíme ten smích ještě mnoho a mnoho let. Lucko, já myslím, že nejste jenom ten obličej, vy jste taky to srdce, protože bez srdce by to nikdy nevzniklo. Děkuji. Lucka Menclová. Díky moc. Největšími partnery tohoto projektu jsou město Hořovice, Saint-Gobain Security, veřejnosti, děkuji Hořovické maminky za přímou finanční podporu i za účast na dalších projektech. A díky této podpoře se vybralo opravdu hodně peněz, více jak 160 000 korun. Dalšími významnými partnery jsou společnost TTJ SRO, pan Tomáš Tynka, Nemocnice Hořovice, Weber Mlýn, Jana Pitínová, velké díky za dar veškerých dopadových ploch tohoto hřiště. Dále pak maminky děkují těm, jejichž dar přesáhl 20 000 korun. PK Servin a Spektra. Děkuji Karlu Pelikánovi a společnosti Spektra za projekt hřiště i veškerou pomoc při vyřizování všech povolení. A to není málo.
Alešovi Kuncovi za stavební dozor, společnosti Smurfit Kappa, Vojenským lesům a statkům České republiky, státnímu podniku, společnosti Probobus, akciové společnosti, společnosti AVE, středisku volného času Domeček Hořovice, za grafiku projektu a nadaci Dřevo pro život. Také mediálním partnerům, kteří informovali o projektu, je to týdeník 5+2, Berounský deník, Hořovický měšťan a Podbrdské noviny. A v neposlední řadě obrovský dík členům realizačního týmu projektu, kteří více jak rok na tomto projektu pracovali. A mnohdy to bylo opravdu těžké, takže díky za jejich práci zde dnes můžeme stát a otvírat tohle krásné hřiště. Takže krásný potlesk pro ně, pro všechny. Dále Michale Brotánkové, Michale Haklové, Karlovi Hasmanovi, Lence Hruškové, Tomáši Klokočníkovi, Gabriele Kovaříčkové, Vladimíře Kurešové, Vilému Matyášovi, Lukáši Senovcovi, Haně Veselé a Janě Vyšínové. Takže dámy a pánové, teď si připravte fotoaparáty a kamery, protože právě slavnostně stříháme pásku. Tak Lucko, máme přestřiženo, první pocity. Jo, krásný. Máme tady spadl obrovský kámen. Máme tady ještě takové jedno hezké překvapení, dvě vlastně. Jsou to takové tajemné sochy, můžeme už tím něco prozradit? Ano, my jsme přemýšleli, jaká ještě velké překvapení pro lidi a pro tým udělat a díky pomoci dvou úžasných lidí se nám podařilo dostat zdarma sochy svišťů. Tak prosím, jedna je tady vepředu, druhá je vzadu. Moc děkujeme panu Pacákovi ze Srubu Pacák a moc děkujeme panu Pavlu Kováříčkovi, uměleckému řezbáři, za jejich věnování pro naše hřiště. Děkujeme. Takže autorem tohoto sviště je tady u pódia pan Pavel Pacák, Sruby Pacák, a pan Pavel Kováříček, ten vytvořil tu krásnou sochu na druhém konci. Doufám, že se líbí. Já už se nebudu ani vracet. Nebudeš se ani vracet, jo. Tam je Sára málem zlomila.